cesta do fitka. Tady tu křižovatku úplně miluju. Vždycky tu čekám, už se otočím, vždycky tu čekám hodinu, když mi někdo umožní přejít. Jo, nosím brýle, nosila jsem čočky, ale prostě, tak pustíš mě nebo ne, nevadí. Nosila jsem čočky, ale šetřím je, protože to stojí hodně peněz, takže tak. Takže proto cesta do fitka a pak se uvidí, co dál. Zatím přeju hezký den. Fajn, takže fitko. Jo, ty brýle nemám, protože na cvičení je nenosím. Sice bez nich vidím úplně prostě nic. Ano, zhasni se, nevadí. Rozsvítíme si. Klasika. No nic. Sice bez nich nic nevidím, ale nemám to ráda, no. Takže tak. Jinak jako mám radost, protože jsem už asi fakt zhubla. Nevím jak sice, ale jako, nebo vím, ale to je jedno, protože jsem asi fakt zhubla. Protože obleču další dámské elko. Sem pak hodím fotku. Tak jo, tak se zatím mějte hezky. Tak jo, pohoda. Já vím, že mi asi někteří řeknete, že to je málo a tyhle věci, ale každý je jiný prostě v tomhletom, takže mně to bohatě stačí. No, takže to by bylo zatím všechno. A když tak se možná zase ozvu. A nebo ne. Já nikdy nevím, jak to mám zakončit, takže přeju hezký den. Ahoj. A jde se domů. Má jak nevím kde. Nechci být prostá. Zima. Šílené. No, to bych taky chtěla, že? Když už bude prosinec. Nevadí. Zatím se mějte hezky. Já nikdy nevím, jak to mám zakončovat. Se to naučím časem.